Na Bradech u Jičína se konal 47. ročník mikulášského běhu. Historie závodu sahá až do roku 1946. Mikulášský běh je na našem území v Československu třetí nejstarší závod mimo dráhu. Vznikla úžasná tradice, tento běh pořádali jičínští atleti za pomoci svých přátel a tato tradice přivedla na Brada stovky běžců. Do dnešního dne absolvovalo tento závod 30 000 závodníků. Závod byl rozdělen na několik věkových kategorií. Na první závodní trati startovali ti nejmenší. Následují starty mladších žáků, to jsou 11, 12 roků, ty běží už kilometrovou trať. V 11 hodin a 10 minut startuje kategorie dospělých, kategorie veteránů, kteří mají přednost. Na Jičínsku je o mikulášský běh velký zájem. Letošní ročník přilákal rekordní počet účastníků. V novodobé historii posledních 15 let budeme mít asi rekord, protože počasí nám přeje. Myslím, že to bude kolem 600 běžců. Mikulášák má své místo v kalendáři atletických závodů přespolních a myslím si, že už dá se říct, že zapsal do celé té historie atletického dění v Jičíně. Závěr celé akce ukončil závod všech kategorií a následné vyhlášení vítězů. Těch bylo pro letošní rok celkem 11.